Antonín Zelenka, první zprávy CZ. Pane poslanče, současné povodně opět dokazují, jak náročná práce hasičů je, kterou musí absolvovat dokonce někdy i za cenu ztráty lidského života. Zamýšlíte se také nad tím, že by se měly trochu zlepšit jejich podmínky? My jsme předložili novelu služebního zákona, která by se vztahovala na profesionální hasiče, která by zvyšovala částku za odškodnění například při úmrtí hasiče pro jeho rodinu a blízké příbuzné. To je ta nejhorší událost, která se může stát. Na straně druhé chceme zlepšit pracovní podmínky změnou služebního zákona a nechceme zapomenout ani na hasiče dobrovolné. Tam bych rád do budoucna prosadil možná i vznik samostatného zákona o dobrovolných hasičích ve spolupráci s jejich sdružením a bude záležet na tom, jaká bude také jejich představa, ale myslím, že jsou věci, které by se do budoucna měly změnit. Chystáte také změnu nějakou ve vztahu zaměstnanec a zaměstnavatel, pokud mluvíme o hasičích? Určitě ano. Myslím, že to, co trápí dnes dobrovolné hasiče, je často jejich vztah k zaměstnavateli, neboť musí výjíždět na výjezdy a v zásadě zaměstnavatel sice je ze zákona povinen toto strpět, ale jistě to nepřidává, nepomáhá to tomu zaměstnavateli, který má například 3-4 zaměstnance, tak každý chybějící zaměstnanec je pro něj problém a samozřejmě může to do budoucna vyvolávat zamyšlení těch zaměstnavatelů, jestli třeba s takovým zaměstnancem, který je dobrovolným hasičem, prodlužovat pracovní smlouvu a zda by nebylo výhodnější zaměstnat někoho, kdo takovou tu činnost, byť veřejně prospěšnou, nevykonává. Proto chceme, a já bych byl rád, kdyby se mi podařilo prosadit například daňové úlevy právě pro zaměstnavatele za každého dobrovolného hasiče, například podle počtu výjezdů, tak jak například obdobně to platí pro dárce krve. Ti také za každý odběr získávají jakousi daňovou úlevu. V tomto případě by tu daňovou úlevu získával zaměstnavatel, který se musí obejít na určitou dobu bez svého zaměstnance. A myslím si, že to je věc, která by pomohla jak těm zaměstnavatelům, tak hasičům. Máte nějakou konkrétní představu o té daňové úlevě? Myslím, že to je věc, kterou zatím není dobré nějakým způsobem specifikovat, protože bych nerad zastrašil například budoucího ministra financí, ale určitě by to měla být částka, která by odpovídala té době, kterou ten zaměstnavatel musí strpět bez zaměstnance. To znamená, měla by to být částka, která by svým způsobem bonifikovala toho konkrétního zaměstnavatele, protože zaměstnává někoho, kdo v těch krizových situacích je k dispozici okamžitě i hned. Jak máte připraven časový harmonogram, jinými slovy, kdy tuto představu chcete realizovat a jaká je, jak se říká, politická vůle? Tak my jsme již předložili změnu služebního zákona, o které jsem již hovořil, takže ta již je v poslanecké sněmovně a já věřím, že po volbách se k ní vrátí nejen poslanci, ale především ministerstvo vnitra, případně ji nějakým jednoduchým způsobem dopracuje či přepracuje, pokud by nebyla vyhovující. Pokud se týká zákona o dobrovolných hasičích, o tom bych rád začal diskutovat po volbách. Myslím, že co se týká daňových úlev, budou se jistě po volbách, aspoň jsem o tom přesvědčen, vyhrají sociální demokracie, měnit daňové zákony a myslím, že to je právě šance pro tuto změnu a to budu prosazovat. A pak bych ještě rád prosadil vznik fondu pro obnovu hasičské techniky, zejména tedy pro dobrovolné hasiče, který by byl financován 1% ze zisku pojišťoven. A myslím, že to je spravedlivé, protože právě dobrovolní hasiči a hasiči zachraňují majetek. A ten majetek poté tedy nemusí být obnovován z prostředků pojišťoven a myslím, že je to dobrý způsob, jak pomoci právě dobrovolným hasičům. Když hovoříte, pane poslanče, o fondech, tak si vzpomínám i na to, že existuje fond například u policistů, když zemřou při výkonu své služby. U hasičů můžeme očekávat něco podobného? Je to určitě na zvážení, ale já bych byl radši, kdyby místo fondu existoval ze zákona mnohem vyšší částka, než je nyní. My jsme navrhli zvýšení z 200 tisíc na 300 tisíc pro každého pozůstalého, který byl odkázán na výživu toho buď policisty nebo hasiče. A myslím, že to je lepší cesta, než zřizovat konkrétní fond, ale samozřejmě vůbec bych se nebránil diskuzi o nějakém lepším řešení.